Teď jsem natočil kousek toho. Počkej, já se takhle by měl vyostrý obličej. Jsi připravený. Jo, jsem Jakoby. Jo, jedem. Pokus o portrét. Aha, ještě jednou. Tak. Ještě jednou je to právě, jako jenom ještě to slovo. Jako tak půl. Milí přátelé. Jo, ještě jedné, počkej, budem dělat takhle. Uděláme cvak, aby jsme měli nový záměr, no, udělejme, aby to nejelo furt kontinuálně. Jako větší? Ne, nový záměr, jako... Milí přátelé, den videa, 9. Ne, prvost, jindy. Milí přátelé, 4.9. den videa, na výstavišti, pokus o portrét a řada dalších videových spotů, artu pro vás. Přijďte se podívat. Pokus o portrét.